Tak dámy a pánové, vážení zastupitelé, občané, dovolte mi, abych zahájil první jednání zastupitelstva města v roce 2014. V úvodu za svým státním na České republiky. Jak budeme svět naprovádět?
slibu a každý ze zastupitelů, tak jak budu číst jeho jméno, tak řekne slibuji a pak se podepíše na do příslušné listiny, která je u pana tajemníka. Tedy prosím, slib zastupitelů. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. A nyní přijde přistoupíte ke slibu, sice jako první, inženýr Pavel Bartoš. Slibuji. Další je paní Jiří Lajn. Slibuji. Konstatuji, že všichni zastupitelé složili slib zastupitelé ani a nebo